5 minut tam odnáct server. A mám lagy jako svině. I got the bag, tell a friend, she got the mask, bring it in, tell me no. Jaj? Aha. Reel it in, I got the bag, tell a friend, she got some mask, bring it in, bitch I'm the new CNN. What the fuck? Co se dělo? Tady je to celkem nebezpečný. Tady jo. Blacku ne. I guess this what you call that motherfucker. Got a Tatiana, put it in designer. She a Tatiana, she a soda kinda. She be your cute, so she really fine. On a podpoli, ABC. I'm a young dreadhead with anxiety. And I love it when it feels like it's time. Co zjistil teprve teď? Ne, ty jsi buzerant. Tato. Ty kundo! No tak to je jiný hlava. Jebne. A potom mám tu, a potom mám ještě, jak se tam jmenuje, tak víte reálně. Velký výhodný obchod a Blacku ty přestaň trolit. Budu to robit. Ty buzíku, vole, máš broku! On mě zajebe odsud z brokovnici. On mě zajebe přes celý site z brokovnici, vole, mě mrdne. No fakt, že jo? On sebe neony. On mě zajebe přes celý site z brokovnici, tak kokot.